Jo lidi, toto je můj setup tour a teďka vám jdu ukázat a říct, co kolik stálo a jak se to jmenuje. Takže první tu máme mikrofon Connect IT CMI 8001. To byl jenom tento mikrofon s nějakým nadstavcem a on stál 860. Další jsem si k tomu koupil rameno, nějaké z Alzy. To nevím lidi, to se vám omlouvám, když tak vám tady ukážu tady nahoře, kolik to stálo. No, ale stál tak cca 1200. Další tu mám moji klávesnici Niceboy Oryx K300X. Je to mechanická s modrými switchema, takže nice. Stála 1000 korun. Další tu mám moji myšku Razer Viper Mini. Stála 1200. Další tu mám můj monitor Samsung 60 Hz. Stál cca 1150 korun. Další tu mám moji židli Games Wolf z XXX Lutz cca 2500. Další tu mám moje bedničky. Obě dvě stály 500 korun. A další tu mám můj počítač. Takže můj počítač stál 15 990. Je to Tigo sestava. A tady vám ukážu, tady nahoře, tady, že jaký to má, jakou to má sestavu, grafickou kartu a tak. Tady to máte teďka. OK, když tak si to zastavte. A je hodně dobrý, takže to byl nejspíše můj celý setup tour.